Otce i Syna i Ducha Svatého. Milost našeho Pána Ježíše Krista je láska osoba i společenství Svatého Ducha tě s vámi se všemi. Vítám vás, bratře, sestry, na dnešní nedělní bohoslužby. Měsíci červnu prosíme o to, aby Evropa našla skrze svědectví věřících své křesťanské kořeny. Svědectví věřící, to je ovoce víry, naděje a lásky. A tak litujme všeho, co dlužíme tomuto světu a volejme. Smiluj se nad námi, Pane. Ukaž nám, Pane, své milosrdenství. A dej nám svou spásu. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpusť nám naše hříchy a přiveď nás do života věčného. Amen. Ten z knihy proroka Jeremiáše. Jeremiáš řekl, slyšel jsem nepřátelské umlouvání mnohých. Hrůza ze všech stran, udejte ho, udáme ho. I ti, kteří se mnou žili v přátelství, číhají na můj pád. Snad se dá svést a zmocníme se ho. A pomstíme se na něm. Ale Hospodin je se mnou jako silný bojovník, proto ti, kteří mě stíhají, padnou a nic nesvedou. V
velmi budou zahambeni, nebo ničeho nedosáhnou. Bude to věčná hamba, nezapomne se na ní. Hospodin zástupu, který zkouší spravedlivého, který vidí žledlí i srdce, kéž uzvím tvou pomstu nad nimi, neboť tobě jsem svěřil svou při. Zpívejte Hospodinu, chvalte Hospodina, že vysvobodil život ubohého z ruky zlosti. Slyšeli jsme slovo Boží. Tam se hřích nepřičítá. Přesto smrt uplatňovala svou moc od Adama do Mojžíše i nad lidmi, kteří se neprohřešili nějakým podobným přestoupením jako Adam. Tento Adam je protějškem toho, který měl přijít. Ale s Božím darem není tomu tak, jako to bylo s proviněním. Kvůli provinění jednoho ovšem celé množství propadlo smrti. Ale ještě tím hojněji se celému množství lidí dostalo Boží přízně a milostivého daru prostřednictvím jednoho člověka, Ježíše Krista. Slyšeli jsme slovo Boží. Thank you.
podle Matouše. Sláva tobě, Pane. Ježíš řekl svým apoštolům, nebojte se ní. Nic není tak tajného, že by to nebylo odhaleno, ani skrytého, že by to nebylo poznáno. Co vám říká ve tmě, povězte ve světle, a co se vám šeptá do ucha, hlásejte sestře. Nebojte se těch, kdo zabíjí tělo, duši zabít nemohou. Spíše se bojte toho, který může zabít v pekle duši i tělo. Co pak se neprodávají dva vrabci za halíř? Ani jeden z nich nespadne na zem bez vědomí vašeho Otce. U vás však jsou spočítány všechny vlasy na hlavě. Nebojte se tedy, máte větší cenu než všichni vrabci. Ke každému, kdo se ke mně přizná před lidmi, já se přiznám před svým Otcem v nebi. Ale každého, kdo mě před lidmi zapře, zapřu i já před svým Otcem v nebi. Slyšeli jsme slovo Boží. Pravdy vydávají svědectví, pravý pár, vy také vydávajte svědectví. Takže misijní úmysl na měsíc červen je, jak jsem vám to připomněl v úvodu, aby Evropa prostřednictvím svědectví věřících nalezla své křesťanské kořeny. Aby je nalézala, aby nastupující generace se setkali se svědectvím víry, naděje a lásky. Je mnoho těch, kteří, když přicházejí žádat o křest dětí, řeknou, ale my jsme nedostali žádnou takovou křesťanskou výchovu. My jsme nechodili do náboženství. Nám rodiče o tom nic neřekli, že babička nás vedla v modlitbě nebo do kostela. A to je právě pluh, bratře, sestry, té poválečné generace, která byla taková zdeptaná válečnými jako útrapami, že uvěřila v takovéto blaho konečně život míru. Konečně se nám bude dařit, konečně bude žít bez strachu, v pokoji, bez rizika, že nás bude někdo ohrožovat. A tahle ta generace se nechala oklamat tady tou vidinou z té ráje na zemi. A vsadila právě na takové hodnoty, jako je práce, vzdělání, takže uč se a pracuj a budeš spokojený. A už málo kdo z rodičů řekl těm dětem, modli se, navštěvuj bohoslužby, vzdělávej se ve víře. To už bylo tak jako méně podpořeno, že méně významné. A přitom právě každá generace potřebuje, aby se jí zvěstovalo toto slovo, aby bylo hlásáno evangelium. Protože když křesťané přestanou ve světě být účinným znamením, přestanou vydávat toto svědectví víry, naděje a lásky, svého osobního vztahu s Bohem, tak tomuto světu to potom chybí. My jsme teď slavili ještě tady výstupa Boží tělo ve čtvrtek a dnes ještě také v Budkově půjdeme na náves, abychom vyjádřili to svoje křesťanské přesvědčení. Samozřejmě bylo by to málo, kdyby z toho svátku Božího těla zbyly ty břízky a květiny na cestách. Je potřeba, aby dále rostlo toto tělo Kristova, aby přibývalo těch, kteří se do něho začlení, kteří o ně mají zájem. A právě na tom, jak si je postavena ta misie, to šíření víry skrze svědectví křesťanů, nás, kteří jsme se nechali pozvat do tohoto společenství církve. A do nás pozvá, že my budeme slavit v týdnu svatého Jana Křtitele a
to je ten hlas volající ke Kristu. Posílá za ním své učedníky. Možná si se ani neuvědomil, že ty máš také nějakého Jana Křtitele. Někdo ti pomohl k tomu, aby se setkal s Kristem. Možná to byl tvůj mutr, možná určitě tvůj rodič, že? Ale možná to byl někdo úplně jiný. Ze školy, že? Ze studií, kdo ti ukázal jiný způsob života, nebo křesťanský způsob života. A tak se papež rozhodl v následujícím církevním roce od adventu vyhlásit rok zasvěceného života. Víte, že je třeba, aby byli ti křtitelé, aby byli ti, kteří zvou k posílení ke Kristu, zvou k následování Ježíše, aby tenhle hlas byl ve světě stále živý, aby byl živý také v nás. A tak je třeba kněze, kteří svolávají lid, aby ho posvěcovali, sjednocovali svátostmi Božím slovem a přetvářeli v to živé tělo Kristo. Proto je důležité, aby to povolání k zasvěcenému životu bylo z naší strany doceněno, že? Aby rodiče mluvili hezky o tomto povolání, že? Aby kněžství, řehole, zasvěcený život nebyl jaksi na periferii jejich zájmu, ale naopak, aby podpořili tuhletu volbu svých dětí, aby je povzbudili. Je třeba svolávat slovem a svědectvím života k víře. Třeba sjednocovat člověka s Kristem skrze slovo a svátosti. A je třeba také solidarity, že? To už je několik těch slov, která začíná na S. Že solidarity to znamená, že člověk nežije to křesťanství nějak privátně, že? Sám pro sebe, ale myslí na druhé. Budete mými svědky až do konce světa, říká, na konec země. A tak se máme znovu a znovu rozhodovat pro Ježíše Krista. A to, abychom patřili do jeho živého těla, do církve. Aby to Boží tělo mělo, abych tak řekl, nohy a ruce, aby mělo i hlas. Abychom to byli my křesťané, protože nikdo jiný tuto službu nemůže konat. Ježíš Kristus přišel do této podoby své existence na zemi, že skrze církev koná své dílo, dílo spásy, dílo vykoupení. A tak se těšíme z toho, že nás k tomuto dílu volá, aby Evropa skutečně skrze naše svědectví opět objevila své křesťanské kořeny.
více si uvědomujeme svou slabost, s tím větší důvěrou prožíváme, že Bůh je naší silou. Pokorně k němu volejme o pomoc. Posílej stále nové dělníky na svou žen, která je dalkovina. Prosíme tě, slyš nás. Probuď ve všech pokřtěných vědomí, že jsou povolání k všeobecnému kněžství. Prosíme tě, slyš nás. Pomoz kněžím a všem věřícím k neustálému duchovnímu růstu a stále horlivější službě. Prosíme tě, slyš nás. Žehnej všem věřícím, kteří jsou oporami a pomocníky kněží v jejich náročné službě. Prosíme tě, slyš nás. Přijmi Bože oběť ve tom, že svaté za Josefa a Alžbětu Čeloudovi a dvoje rodiče, za Bohumila Rába, manželku a celou přízeň a za Františka Tesaře a rodiče. Prosíme tě, slyš nás. Bože, tvůj syn řekl, každý, kdo se ke mně přizná před lidmi, tomu se i já přiznám před svým Otcem nebeským. Naplň na nás příslib svého syna, o to tě prosíme skrze Ježíše Krista, našeho Pána. Thank you.
jsi svatý Bože a právě tě chválí všechno, co jsi stvořil. Neboť skrze svého syna našeho Pána Ježíše Krista, mocí Ducha Svatého všemu dáváš život a všechno posvěcuješ a ustavičně si zhromažduješ lid, aby od východu až na západ byla tvému jménu přinášena oběť čistá. Proto tě, Otče, pokorně prosíme, posvěť svým duchem tyto dary, které před tebe klademe, ať se stanou tělem a krví tvého syna, našeho Pána Ježíše Krista. Neboť on sám nám přikázal slavit toto tajemství. V noci, kdy se za nás vydal, vzal při večeři chléb, vzdal ti díky a požehnal, lámal, dával si učeníkům a řekl: vezměte a jeste z toho všichni, toto je moje tělo, které se za vás vydá. Po večeři vzal také kalich, dal ti díky a požehnal, dal si učeníkům a řekl: vezměte a pijte z něho všichni, toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná. To konejte na mou památku. Tajemství víry. A nás všichni, kdo přijímáme jeho tělo a krev, naplnil svatým duchem, ať jsme jedno tělo a jedna duše v Kristu našem Pánu. Skrze něho, ať se před tebou stáváme obětí úplnou a ustavičnou, abychom dostali dědictví s tvými vyvolenými, s nejsvětější Panou a Bohorodičkou Marií, s jejím snoubencem svatým Josefem, s tvými apoštoly a slavnými učedníky, a se všemi svatými, našimi zastánci a stálými pomocníky. Pro tuto oběť našeho smíření dej Bože celému světu mír a spásu. Pamatuj na svou církev putující po této zemi, upevní ve víře a lásce. Pamatuj na svého služebníka našeho papeže Františka, našeho biskupa Vojtěcha, biskupský sbor, měststvo a všechen vykoupený. Slyš naše prosby, dobrotivý Otče, a stůj při nás, kdy stojíme před tebou podle tvé vůle. Smiluj se nad svými rozptýlenými syny, abychom všichni byli jedno v tobě. Přivítej ve svém království naše zemřelé bratry a sestry i všechny, kdo z tohoto světa odešli v tvé přátelství. Splň naši naději, že s nimi budeme v tobě věčně žít a vidět tvou slávu. Skrze našeho Pána Ježíše Krista, neboť skrze něho dáváš světu všechno dobré. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého, o všechny věky věku. Podle Spasitelova příkazu a podle jeho božského učení odvážujeme se pomodlit. Thank you.
jednou svůj mír. Smiluje se nad námi a pomoz nám, ať se nikdy nedostaneme do područí hříchu, ať žijeme bezpečně před každým svatkem a s nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. Pane Ježíši Kriste, ty z řekasím apoštolům odkazují vám pokoj, svůj pokoj vám dám. Nehleď tedy na naše hříchy, ale na víru své církve a podle své vůle i naplňuj pokojem a veď k jednotě, neboť ty žiješ a kravuješ na věky. Amen. Pokoj Páně, ať zůstává vždycky s vámi. Pozdravte se navzájem, pozdravení pokoje.
Bože, ty jsi nás posilnil a vnitřně obnovil svátosti těla a krve svého syna. Dej tuto svátost přijímáme vždycky tak, aby rostla jistota naší spásy. Krze Krista našeho Pána. Amen. Dnes byla sbírka na Bohoslovce Pánu Zaplať za příspěvky. Pondělí je vigílie ze slavnosti narození svatého Jana Křtitele. To protože v úterý zde obvyklá mše svatá dopoledne nebude, bude zde bohoslužba slova. Je to den modlitev za posvěcení kněží, takže my jsme pozváni se biskupem na Hranov u Brna, abychom se tam modlili za své, můžeme říct, obrácení, za svou duchovní obnovu. Ve čtvrtek jsme v kostelíku svatého Víta. V pátek je slavnost nejsvětějšího srdce Ježíšova. Všesvatá bude dříve o půl hodiny, 17.30, a po ní bude následovat adorace do 6:30, do 18.30. Je to také prosba za kněze Jáhny a bohoslovce, za ty, kteří jsou povoláni k zasvěcenému životu ve formě služby. V sobotu je památka neposměného srdce Panny Marie, je názvem jsou křtiny a Budkově ve 14. poledne se slaví 50. Příští neděli je slavnost svatých Petra a Pavla a apoštolů. Do třetice připomínám, modlíme se za to, aby Evropa našla své křesťanské kořeny ve svědectví víry, naděje a lásky v našem svědectví. A to, bratře a sestry, není na prvém místě úkol, to je vlastnost křesťana. Tak jako je vlastností slunce, že září světlem a teplem, tak vlastností křesťana je, že spontánně Duch svatý ho vede k tomu, aby svědčil o své víře. A průvod Božího těla byl také jednou takovou událostí, takovým vítím z tohoto chrámu na náměstí do světa, abychom vyznali svou víru, abychom vyvýšili Boží jméno. I na konci mše svaté jsme posláni. To by tam, jděte misáne, stojděte ve jménu Páně je úkol, abychom to, co jsme dostali za darmo dáme. Pán s vámi. Požehnej vás všemohoucí Bůh. Otec i Syn i Duch Svatý. Jděte ve jménu Páně. Amen.